Takže ahoj, já vás vítám u dalšího tutoriálu a dneska se mrkneme na rty. Já bych vám rád řekl, že už jsme prošli vlastně v podstatě celou část obličeje, když teda vynecháme obočí a vlasy, což bude součástí příštího tutoriálu, kde už se naučíme kreslit kompletně celý obličej. Tak, pustíme se do toho. Takže začátku vám zase ukážu nějaký složitější techniky, které se používají u toho fantasy kreslení a rád bych vám ukázal nejtěžší část kreslení, co se týče rtů, a to jsou otevřený ústa, ale ty až na konec. Takže začíná se zase osou linkou, která teďka vede od zhora dolů, aby jsme viděli, kde přesně se bude ret protínat. Tak, uděláme jednoduchý náčrt zase. Tak, teďko vnitřní linku. Nesnažte se vytvořit tu střední linku moc silně, ona je výrazná dost, až vám ukážu tu techniku, jak ty rty, jak u nich získat objem, ano. Tak, ještě spodní část. Samozřejmě každá technika zase vyžaduje jistý trénink, ale stejně jako u uší i ani u rtu se nebojte experimentovat. Je to všechno o tom, že se to musíte naučit sami od sebe, cítit to v té ruce. Takže i kdybyste dostali nejlepšího učitele na kreslení, stejně to nakonec budete muset zvládnout sami. S tím vám nikdo nepomůže. Tak, vymažeme tu osu. A teď se podíváme teda na to, jak získat ten objem. Já tady dodělám jenom pár stínů okolo těch rtů. Tak. Já se trošku ještě vyznačím tu osu. Tak získáme ten objem. Postupným čárkováním, vždycky od směru zhora dolů, a až doděláme jednu stranu, tak od dola, od té středové čáry zase nahoru. Nezapomeňte, že čím dál jste od středu, doprava nebo doleva, tím víc jsou zaoblený ty obloučky. Získáte tím ten správný objem. Tak. Já se omlouvám za ty moje občasní přeřeky, ale když se u toho musím kreslit a ještě u toho přemýšlet, tak pro kluka to je docela záhu. Tak. No, to nevypadá zase tak, jak jsem si představoval, no to nevadí. Ale hlavně o tu techniku, mějte s tím trpělivost, já se snažím se vejít do těch několika pár minut, co mi YouTube dovolí. Tak, jak vidíte, touhle technikou, ta středová čára vynikne sama. Protože vlastně začínáte od ní a tam vždycky jakoby tou tlušku trošku přitlačíte, takže ona vynikne sama od sebe. Uvidíte, zkuste si to i na papíře a uvidíte, že to půjde taky. Tuto techniku jsem se naučil na portrétování. Že jsem se učil kreslit pravou mozkovou hemisférou. Takže jestli jste byl na něčem podobným, tak určitě budete vědět, o co jde. Tak, tady přidáme těch pár stínů. Chtěl jsem vám říct, že bych byl určitě moc rád, kdybyste mi posílali nějaké vaše obrázky, pokud vám ten tutorial aspoň něčemu pomohl. A opravdu mě potěšilo vidět, že to má nějaký úspěch. Tak, tady trošku obtáhnu, ať to vidíte. Abych to viděl i hlavně já sám. Tak. Takže to je jedna z těch technik. Jsem si ji rozdělil na vrstvy, jak vidíte, takže to je zase na vás. Jestli to chcete kreslit už rovnou z patra, nebo to zkusíte zase na vrstvy. Tak, teď už vám to ukážu bez té osový linie, jenom prostě od ruky. Uvidíme, jak se mi to povede. Teďko jsem výjimečně začal tou středovou linií. Nebo výjimečně. Já nevím, jestli výjimečně, možná, že už to mám tak sugerovaný. Ale začátku určitě se dělejte ty osový linie, protože jsou důležitý pro to, aby to oko rozeznalo ty detaily. Časem to už dostanete do ruky. Tak. Já vám tady teda ukážu více těch stylů, těch rtů. Může být kulatý vrchní ret, spodní taky. Bez toho stínování nebo bez té techniky, jak jsem ukazoval, vypadají ty rty strašně suše. To je pravda a on to je svým způsobem i účel. Každý obrázek, pokud ho kreslíte a začnete kreslit potom rty, tak máte pocit, že tam ty rty prostě nesedí na ten obrázek. Když mi dáte ten správný objem a správně zasadíte stínem, automaticky tam zapadnou a ten obrázek získá tu svoji krásu, kterou má mít. Takže tohle se nebojte, že ty rty nevypadají dobře. Všechno se dá dotáhnout určitým stínem, dá se něco zamaskovat. Potřeba je hlavně to, abyste byli spokojení a viděli v tom ten obrázek už kompletní. Nedívejte se na něj jako na rozpracovaný, ale rovnou na ten celek. Tak.
Teď si zkusíme nějaký japonský, teda jako s anime myslím. To je zase rychlovka, vidíte. Dvě čáry přede mnou, abyste se v tom nestratili. Tak. Tak jo. Takže, teď bych vám ještě rád ukázal, až se k tomu dostanu, znovu jednu techniku kreslení, znovu asi tam tu, aby se to viděli od začátku, jak se to má dělat. Tak teď vám to ukážu z profilu. Jak je nervózní, tak neví, co kreslit. Tak. Víte co, já vám rovnou ukážu tu techniku té otevřené pusy. Tohle ta technika patří mezi nejtěžší, ne proto, jak ji vytvořit, ale proto, jak ji správně nakreslit. Protože většina kreslířů si prostě nedá tu práci, aby nakreslili otevřený ústa. Já osobně taky neumím nakreslit. Takže vám prostě ukážu jenom to, jak to vidím v hlavě, ale neukážu vám, jak ta technika přesně má vypadat, nebo jak ty mají přesně vypadat. Budu se snažit co nejlíp. Ale abych řekl pravdu, tohle kreslím poprvé. Já prostě otevřený ústa, to je taková slabší parketa skoro každýho, a většinou se moc nepoužívají. Ať se podíváte na jakýkoliv komiks, tak prostě otevřený ústa i s hrtama a s tím a vším je vzácnost. Velká. Tak, teďko spodní zuby. Já se omlouvám, že to občas beru tak hopem, ale opravdu ten čas na tom YouTube mě hodně tlačí. A já bych vám chtěl to ukázat co nejvíc. Samozřejmě pokud budete mít zájem nebo o něco, já rád se vám ozvu. Na mém blogu nebo mám klidně osobně, můžu dát Skype, mi to nevadí, pokud budete mít nějaký dotaz. Tak. No. Tak víceméně mohlo to být i horší, nebo spíš očekával jsem to horší, tak. Ale co není, může ještě být, že jo? Tak já ještě udělám teda ten objem. A zase odzhora dolů. I na druhý straně, samozřejmě i ve spod, nevynechejte to. Já to opravdu dělám jenom proto, aby jsme to rychle viděli. Tohle dá opravdu člověku zabrat, tak. Tak, teď vám ukážu přímo tu techniku kreslení rtů z profilu. Osová čára trošku zaoblená, protože rty nejsou přímo rovně. Další profil, vrchní red, teda pardon, ne profil, ale další vrstva, vrchní red, spodní red a začátek brady. Samozřejmě to, co se napojí na nose, že jo, ale berte se teďko jenom jako ty ústa, tak. Horní red je většinou vždycky výraznější, většina lidí spodní red má méně výrazný. Já to trošku upravím a vymažu tu první čáru, tu osovou, tak. Tak jo. Takže. Dávejte na sebe pozor, lidi. Hlavně štěstí u kreslení, pevný nervy a hlavně se nevzdávejte. Věřte tomu, že ani já, když jsem začínal s kreslením, tak jsem neuměl ani ťuk. Mějte se krásně a doufám, že u příštího tutoriálu se zase sejdeme. Ahoj.